Tak prosím vás jenom ještě velice krátce, abych vás nezdržoval v tom turnaji. My vám předvedeme naši exhibici, abyste viděli, co všechno je možné ve stolním tenise. Chtěl bych vás taky při těch Vánocích pozdravit a popřát vám hezký svátky a všechno nejlepší do nového roku. Jsem rád, že jste si udělali čas na nás dva, protože jsme staršího data, tak budeme hrát po staru. To znamená jeden set do 21 a myslím si, že o nic nepřijdete, tak určitě půl hodinky tady musíte počítat. Jo? Tak, moje přání je, abyste meditovali toho, že jste sem přišli na nás. My jsme tady byli naposled před 8 lety. Za té aktivní kariéry to byl náš druhý domov, protože jsme tady trénovali, připravovali jsme se na všechny ty mistrovství, co jste slyšeli. S tou exhibicí jsme objeli celý svět a jsme rádi, že dneska vám to můžeme ukázat. Takže... Já jsem to nejsem, já jsem to nejsem.
17:11. Trošku to zrychli. Diváci se nudí, jo? Trošku to zrychli. Tak bacha, jo, hrajou rychle. Nový měny, připáč, mám všechno.
Jo? Tak jo. Pak nemůžu. Já trošku snadím. Já už fakt nemůžu hrnutet. Tak to
tam nebo co. Škoda. Škoda. Já už nemůžu. Cože? Počkej, to je moc malá. To je moc malá, co? To netrefí. Ještě menší než on. Co? Kamaráde. Ale pozor, to už tu bylo. Takže trefí to. Co? Trošku kručí. A jedna, a dva, a tři, a čtyři, a pět, a šest, sedm, osm, devět, jako doma! A teď už krásno hlavního pozdraví.